Čau, já jsem MrGames.cz a chtěl bych vás přivítat u druhého dílu ze Survival série. A je tady se mnou zase Honza. Čau. A dneska bychom chtěli dodělat tuhle obrovskou bránu. Kdo neví, jak se to tady vzalo, tak kdo je taky bez mozek, tak asi můžete vědět, že jsme to dělali behind the scenes. Taky jsme udělali tady podlahu, schody. Máme to tu nějak udobřený, už tu máme ohradu na ty krávy, jak jsme o nich mluvili. No a dneska bych chtěla teda dodělat tu bránu a potom bychom se vydali na takovou výpravu do podzemí a tak já myslím, že můžeme jít rovnou na to. Jo. Takže z jakého dřeva to chceš udělat? Tu bránu? Já bych udělal z bílého, ale z té břízy. Čekej. To nakombinujem. Podle toho. Jo, dáš mi to bílý dřevo, please. My máme jenom takhle málo. Tady to máme. Tak já jdu ještě a... natěžit nějakou břízu. Tak to ho dáme v... to? Virus. Já bych něco nakombinoval, že bych tam dal to tmavý a světlý, že by to bylo taky dvoubarevný. A já bych tam ještě dal ty stone bricky, jak jsme vypalovali. Víš to? OK. Tak jo. Já dám tadyhle... O. Dám tohle. Dám tohle. Já tam zatím vybalovat další stone asi. Jo. Tak uhlí nějaký máme. Hejka máme, nemáme uhlí. Tadyhle máme. Aha, a to jsme si celý minulý díl toho nevšimli. Jo. Hlavně já bych chtěl co nejdřív najít to, abych si udělal ten na to enchantovací, víš to, enchantable. Jo. A taky nějaký lapis, by se hodil. A hlavně knížky. Jo. A knihovnu, ať to dává dobrý. Já bych si měl udělat sekerku. Tak já udělám trošku víc torček, ať máme nějaký. Tak, tady ještě do zálohy 5 uhlí. Já potřebuju takhle toto. Potřebuju sekerku. Ale já se ještě, kde je to železo? Já se ještě vyrobím pro jistotu krumpáč. Ještě jeden. Jo. Víš co? Až po, chceš taky vyrobit? Ne, já mám skoro plný. OK. No a víš co, na tu výpravu zas. Já jdu pro to břízový dřevo nějaký. Tam jak jsme se spomněli. Víš kde? Jo. Co bych tady zatím nemohl udělat? To je zatím tady zbořím ty listy. Další sapling, tak? Jo, je tam břízový. Máme tady břízový stromy a normální, super. Ještě ale... jsem dal ty smrkový. Co? Takový je. Černý. Ale teď potřebujeme to břízový, jak děláme tu bránu. Já se taky půjdu na to břízový. Nějaký jídlo nemám, mám docela hlad, tak to tam budu dát. Co tady máme k jídlu? Dobrý, máme tady rybičky, co jsem ulovil. Taky bych chtěl zabít potom večer pár těch pavouků, abych si chtěl udělat další prut. Jo. Tak, jdeme. A i smrkový vůz nikde nevidím zatím. To musím až tam, jo, vzadu. Já bych se mohl jít kouknout do té jeskyni, jak tě nespal. Tam jak jsme se spavnili. Tam právě teďka jdu. Jo, ono to je železo, hezky. Jo, no, ale tam jsme to mohli proskoumat. Ne, tam to myslím končí. Jo, to jsem, ale já nemám torčky. Jo, já mám torčky. Hej, tak pám to rovnou proskoumatí. Jo, už tam jsem. OK, a v jaký seš? Já ani nevím. Jsi v této? Tak vylez. Jo, já
vyrábím. Jo, tam jsi. Ještě vidím. Mě přes nějaký torče. To je železo, bro. No tak ho vezmi. Dej mi torče. Jo, já ti dám půlku. Jak to dotěžím? Tak. Tak tady máš 30 torče, každý máme 30. Tamhle máš. Tak dík. Radši po pravý straně, abych se nestratil. Tak už tady je naše výprava. Tohle se to vede kam, to vede zpátky, na to kašlu. Nad tebou ještě železo. Já to vím. Už tam není železo, ani uhlí. Uhlí, jo. Já ty kopu. No ale tam nahoře tady byly dvě železa a jedno uhlí. Aha. Mám tři uhlí. A když tak si torčky ještě můžu udělat, že jo? Já taky, já mám uhlí. Tak ta je, jo, nekončí, super, už jsem se bál. Jsem se bál, ale. Já máš schody. OK. Tak. Oh damn, son. Oh, creeper. Tak. Toho máme radi, co? Čum, pojď se... Ah, ne, skeleton, skeleton, kamo, pojď mi pomoct, pojď mi pomoct. Já teď to nemůžu. Help, help. Tak tamo, jestli mě tady zabije, tak asi se nepůjdu zpátky pro to. Jo, dobrý, uf. No, už jsi zabil. To je v pohodě. Já nenávidím skeletony, kámo. Nejvíc svině. A taky endermeni. Vzpomínáš na Karla v minulém díle. Hajzl. Ta je díra, tady by mohl spadnout nějaký ošklivák. Ty jsi tady nechal železo. Já jsem to tam jenom osvětlil a zabijal ty. Ale aj, taky mám tady docela oválná místnost, tady bychom taky mohli něco udělat. Záložní dům. Záložní dům. Kámo, víš co? Čemu záložní dům vole? Protože Minecraft. Co? Nahoře nic není, tak já pokračuju dále. Mě tady zdržuješ akorát. Kdo? No ty. Jak jako? Vole, já tady těžím. A ty, akorát tu zdržuješ. Tak jako, really? Jo. No, tak tady naše výprava končí. Ne, já jsem v jeskyni, která není ještě prozkoumaná. Jo, počkej na mě, já tady mám uhle. Celá velký obnost uhle. Jako mám celkem dost uhlí. Ale hlavně, že jsme od začátku začínali se železem, ale uhlí jsme moc neměli, ne? No, tak nějak. A zjistili jsme, že uhlí je mnohem důležitější než nějaký železo, vole. Jo, no, protože nemají palování, veď. Však železo máš jenom na výrobu, ale tohle máš na výrobu, na vypalování, víš co? Uhlí na a na výrobu. Na XPčka. No, i když železo dává taky XPčka, že? No. To je jedno. 39 uhlí mám. Já si budu muset dělat asi za chvilku to. Krumpač. Já mám druhý, no, záložní mám ještě. Prána zase. Já si tak... Já ti ho dám, pojď. Ne, jsi... tak já si tak vypálím. Železo, tři železa nás mi zabije. Já mám půl staků železa, viď? Jo, tady, ne? Já tvůj nick nevidím. Já už tě vidím. Ale nevidíš mě. Jsi slepej. Nazdar. Aha. Nic jsem neřekl. Jo.
Jak se to tu vzalo? Aha, to jsou ty schody, co jsem stavil. No se ne. Ale jako nechal jsem tu hodně železa. Já o tom vím. A i uhlí. Já jsem prostě taky slepý prkno. To už mám stak a půl uhlí, viď? A to jsem si už i dělal torče. No, je to pír. Batman. Kde Batman? Tak dáme. Kolik máš XPček? 10. 10 je level. 10. Já už jsem na povrchu. Je, pavouk, toho potřebuji. Já ještě ne, já jsem nikdy skinu. Ale další železo. Já si musím dělat crafting. Jenom v oko, další, prosím, odbouchni to. Já musím tadyhle. Tohle. Pec. On zabil ovci. To je bezstoudné zvíře. Vypr. Aspoň máme maso. To jo. Tady je creeper jak nasráno. Já chci pavouky. Hlavně nechci jít, jo. Víš, jak to dopadá. Jde, kde já to zvládám zatím. Zatím. Oh shit, už na. Já, dobrý, nemusíš jít na pomoc, já to dám, jak to budíš celé. Já ani nemůžu. Jedna, yes, budu mít prut, prosím, nechci mít prut, ne. Nebudu mít prut, ty vole. Jo, budu, dobrý, mám dvě, oho. Už v podstatě radši padám, já jdu zpátky domů, jo. Dobře. Díky. To já se ještě zabiju pádem, vole. Nepadni. To si děláš prdel. Jak si prdel? Protože to je tak blízko od domova, vole. Zasranej zombík. Já jsem měl srdíčko a on tam byl zombík zrovna v mý cestě, vole. No, stává se. Lidek, ty věci nemůžu ztratit, to se nesmí stát. A víš, kde si cítnu? Vodka, ty hajzle. Nečum. Tě ubiju saplingem. Jaký to bude, co? Basta. Zpátky do vodičky, hajzle. Saplingem. Tak, mám všechny věci, mám. Pálím zpátky do vodičky. Hele, další železo. A další uhlí. Ne, vypadni ode mě. Nenávidím kostlivce. Fuj. A jsem zpátky doma, to je to krásné. A máš všechny věci? Mám všechny věci. Teď si jdu urobit ten prut. Já vůbec nemám se skoro stát železa. Já mám 14 železa. A tak to už můžeme udělat full iron si už můžeme udělat. Ale já bych to železo šetřil. Dokud nemáme ten Grange Mine. Ten si taky potom musíme udělat. A další uhlí. Kamu pod se vyspat domů? Já nevím. Ale já teďkom jsem v té jeskyni. Aha, už to je konec. Tak pojď zpátky. Jo, pokud není tu cestu, tak jo. Najdeš, to si pamatujem všichni, já ti jdu naproti. Ne, to je dobrý, já když vylezu nahoru, tak vím cestu, já jsem už nahoře. Už jsem tam jaksi dával to dřevo. Dej tam.
tam dám pár toho uhlí. Ale víš, že už je východ, tak to nemá cenu. A jo. Já jsem měl před chvilkou ještě tmu. Za chvilku budu moci jít lovit. A potom půjdem dodělat tu bránu. A nebo to necháme na třetí díl, tu bránu. Tu bránu bych nechal na... na příště. Ok. Oh shit. Co? Kostivec zase zasranej, bude se tam schovávat. To zabiješ, ne? Jo, hlavně on je tady tak blbě na to nastavené. Mlátil jsem se s hráčem a to si myslí, že neubiju tebe. Oh shit, neubiju. Klasika. U mě jo, no. Jo? Já mám potřebu jídlo, vole. Já mám nějaké jaso upeču. Já si dělám masíčko. Čestý dělám ten šutrák. Světlové už. Tak, jídlo. No, tady máš jídlo. Dobrý, koukej, já už jídlo mám, na, chceš taky? Nechci. Ale mám prut zase, už je světlo, takže asi půjdu na lov. Proč je tady ta hlína? Já nevím. Jsem se tam jen tak stavil. Zatím, co jsi byl pryč. Já potřebuju hlínu. A já dělám semka, jo, tu hlínu. Tam já jdu na lov, doufám, že ulovím diamanti. Je slime? Můj slime má, jo. No, hej, tady v bažinách je slime. A nic jsem z něj nedostal, jenom XPčka. To jo. Já zatím dám hlínu tam, jak jsou, jak ven ty krávy, jo? Jo, jo. Tam dám zatím hlínu. A vem tam potom muset navíc, aby tam byla tráva. Mhm. OK. Další ryba. No, bychom mohli dělat dalším dělat farmu na víty. Jo, hej, to bychom mohli. Aby jsme tam dostali ty krávy, viď? Ale to bychom si museli připravit nějakou to. Nějakou... Já už vím, já to vymyslím nějak. Nějakou místnost připravit. My jsme již tak připravili v offscreenu. Mm-hmm. Vykopali nějakou místnost. Tady hla. Zatím jsem neulovil ani jednu věc, zatím jenom samý ryby. Tak já takhle natáhnu hlínu. K čemu? A máš nějakou hlínu? Mám. Nídej. Co chceš dělat? No, přece musíme tam dát nějakou hlínu, aby tam šla, aby tam byl grass block. Jasný. OK, to jsem ještě ani neslyšel o tomhle, ale... Ne. Ne. Aha. Ani nevěděl, že takhle se to dělá. No, že... Já si jdu pro hlínu a udělám už na ty... Víš co? No. Na ty síly. No, tady máš lopatu. Jo, že bychom udělali teď nějakou tu místnost. Nevím, ta nech na mě. Dobře, tak to udělejte. Já to udělám. Třeba z téhle místnosti, kterou jsme na nic nepoužili. Jo, ale budeš to muset hodně zvětšit. To vím. Čekaj, tak a já udělám to.
Takže točku nám takhle. A potřebuji tohle. Takhle. Jo, jasně. To, jak jsme ještě točili ten survival, já nevím, jestli jsme ho vydali, ale jak to bylo na mém serveru. Kamo, jak jsme tam měli právě na tu, v tu farmu na ty seedy, ne? No. Hej, kamo, tak to byla hustá. To je ten malý kamo. To musíš hlavně zvětšit ještě. Ty budeš zatím nazbírat seedy. Jsou tam, je tam 13 seedů. Okej. Okay. To se tam bude stačit na všechno, ale... Okay. Tak já jdu ještě. Aha, běž ještě nazbírat. Stačí takhle o jeden blok, protože voda dosáhne 3, že jo? Voda dosáhne 8. Až? To nevíš? Já myslím, že 3, ty vole, to nějak nemělo, ne? Takže když bude tadyhle, tadyhle, tadyhle voda a tady, tak to bude stačit. A kdeže? Já se nekoukám. Aby prostřed bych to dal ještě. No já jsem chtěl dát vodu sem a já ostatní by bylo prostě ty sídy. Já bych to ještě trošku zvětšil. Zvětšíš to? O kolik asi tak? Já nevím, na každou stranu třeba 5 bloků. Aby jsme měli velkou farmu, chápeš? Zase kripl strom na vyrost. To je hrozný těžit. Na zakonu dlouho natáčíme. 22 minut, kámo, to už musíme to. No. Krásný čas, ale ne, jako už by stačilo. Takže já bych to šel ukončit nějak. No? Dobře. Tak já to tady dotěžím toto. Tak pojďte ukončit, bo. Jo. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, jestli se vám líbilo, dejte like a sub, tyto videa nový, co už budem točit, budou všechny v HDčku, určitě se nezapomeňte kouknout na první díl a taky na náš Build Battle. A zatím jo. Čus. Čus.